Jmenuji se Miloš Hrma, proto jméno se mi často smáli, ale jinak jsme byli slavná rodina. Náš pradědeček Lukáš jako vojenský tambor bojoval v Praze na Karlově mostě a jak tam studenti házeli po vojsku dlažební kostky, pradědečkovi přerazili nohu tak šikovně, že od té doby bral rentu, zlatku denně. Nic nedělal od té doby, jen si denně kupoval láhev rumu a dva paklíky tabáku. Ale místo, aby seděl doma, chodil tam, kde se lidé dřeli a tam se dělníkům poškleboval a tak každý rok někde pradědečka Lukáše zbyli. V roce 1930 se pradědeček chlubil před kameníky, kterým zrovna zavřeli lom a ti jej zbyli tak, že umřel. Takový štěstí, Miloši, jen považ. Máš uniformu. Zase to v rodině někdo někam dotáhl. Můj otec jako strojvedoucí je od svých 48 let v penzi a občané šílejí závistí, že tatínek je zdravý a jistě ještě takovou penzi bude brát 20-30 let a přitom nemusí nic dělat. Až vyjdeš poprvně na peron, tak si od té doby pokaždý navždycky uvědom, že jsme slavná rodina. Božínku, tobě to sluší, Miloši.